Pane náměstku, pana Matouška by zajímalo, proč město Olomouc neopravuje silnice po zimním období. Jako příklad uvádí například Polskou od centra směrem k přejezdu nebo Švajcerovu od Velkomoravské směrem k Jižní ulici a řadu dalších, což jsou hlavní silnice. Údajně ty vedlejší jsou v katastrofálním stavu ještě větším. Ptá se, zda město Olomouc má nějakou smluvní firmu, která se o silnice má starat, a pokud ano, tak proč nic nedělá? Tak tady v tom určitě budu oponovat. My máme zpracovaný takzvaný pasport městských komunikací, v rámci kterého každoročně dostává Rada města informaci, v jakém stavu ty komunikace jsou. Dlužno ještě dodat to, že ne všechny komunikace, na které si mnohdy občané stěžují, jsou ve vlastnictví města. Máme na území města i krajské komunikace, případně i komunikace, které jsou ve vlastnictví ředitelství silnic a dálnic. Nicméně o ty naše komunikace se staráme tím způsobem, že jednak teda každý rok máme ten pasport, který nám říká, které ty silnice jsou ve výborném stavu, vyhovujícím, dobrém, až po havarijní stav. To procento těch nevyhovujících komunikacích bohužel narůstá. Je to spojeno s tím, že v minulosti nebylo dostatečně investováno. V zápětí tedy na ten pasport lednové jednání rady hned určilo, které komunikace se budou opravovat v letošním roce, a oproti těm minulým letům jsme uvolnili na tu opravu komunikací téměř 90 milionů korun, což je víc jak dvojnásobek té hodnoty, která se investovala. Což by mělo zpomalit postupně ten stav toho chátrání. Těch hlavních akcí, které budou v letošním roce, je tuším 15. Jsou tam akce většího charakteru, některé už začaly. Je to například úprava ulice Jeremeňkova, aktuálně oprava ulice Okružní, a co se týká dalších akcí, tak jsou to například oprava tady třídy Svornosti, na které se aktuálně nacházíme, která by si vyžádá asi 4,5 milionu. Ty opravy jsou takového dvojího druhu. Snažíme se, aby se investovalo i do oprav, které řeší jenom tu obrusnou vrstvu, protože ty zachraňují za mnohem menší peníze mnohem více hodnot. Pokud už dojde na ten havarijní stav, tak se pohybujeme v řádech desítek milionů. Pokud se jedná o ty malé opravy, tam jsou to statisíce až milionů. Pane náměstku, Ondřej chválí Olomouc za to, že na území města je hodně kilometrů cyklostezek. Přesto mu ale u nich chybí vybavení, jako je například nabíječky na elektrokola nebo na elektrokloběžky, nebo kompresory na dofukování duší úkol, nebo zastřešení odpočinkových míst, a dotazuje se, zda město má něco podobného v plánu v příštím období. Tak jednak děkujeme za tu pochvalu, i když si samozřejmě klademe další cíle v tom, aby jsme propojili a vytvořili opravdu kompletní síť, po které bude možné bezpečně se dostat ze všech koutů města na opačnou stranu. Co se týká té infrastruktury, tak my jsme už jakési vybavení provedli. Co se týká například přístřešků, tak ty jsou, bych řekl, v takových lokalitách, kde to má význam, kde je to odlehlejší a nějaké posezení pod přístřeškem má význam, například v Nemilanech nebo u splavu u Bystřičky. Co se týká toho vybavení, ať už kompresory nebo i tím drobným nářadím pro eventuální možnost rychlé opravy kola, toto jsme také provedli v minulosti, ale bohužel došlo k tomu, že vlivem vandalismu jsme i opakovaně o toto vybavení přišli. Nicméně nevzdáváme to, aktuálně jsou vytipovány 3 lokality, které si myslíme, že jsou trošku více pod dozorem, ať už je to například lokalita Úzo na Svatém Kopečku, ať už je to za pavilonem A na výstavišti Flora, nebo v centru dopravního výzkumu Semafor. Tam budeme znovu instalovat tyto prvky, to znamená ty kompresory a to nářadí. A jsou to i lokality, které jsou tak trošku pod kamerami, takže by nám v tom mohla preventivně pomoct i městská policie.
Co se týká těch nabíječek, tam trošku bojujeme s tím, že samozřejmě, pokud by to bylo úplatné nabíjení, tak tam aktuální legislativa nám nedovoluje přeprodávat elektřinu, takže to není možné. V tom případě můžeme jít zatím jenom cestou volně přístupných stojanů, což ale zase samozřejmě souvisí s tím, jaký máme budget na to, abychom si mohli dovolit nechat nabíjet ty kola zdarma. Takže i touhle cestou budeme. Budeme tady spolupracovat s neziskovým sektorem, který by nám měl pomoct vybudovat tato zařízení a v případě například toho stanoviště za Florou, tam to předáme na soukromý subjekt, který má tu možnost eventuálně spoplatňovat i ten prodej elektřiny. Takže možná toto bude ta cesta, kterou se vydáme. V příštím díle otevřené radnice zavítáme na ulici Kmochova, konkrétně na autobusovou zastávku, kde je nový, ale stále ještě nefunkční infopanel. A poté paní Helence prozradíme, jak se věci mají s údržbou zeleně ve městě. Já vám přeji hezké dny a těším se na vás opět za týden na viděnou.